Čaute lidi, zdraví vás Chlebík a dneska máme sérii 1, díl první z Piggy. Bude to série, kde budeme hrát Piggy a rozhodně bych se nezlobil za nějaký ten like a odběr a asi jdeme na to. No asi nehlasoval jsem, takže je cirkus, což jsem moc nechtěl, ale... Jo, tady je ten zelený klíč. No, a lidi, určitě doporučuji, červený, doporučuji dát odběr na účet Matyáš Radík, je to můj kámoš, už jsem s ním natočil video. Už tam jsme taky dělali Piggy sérii a už tam vyšlo, natočil i tu My Meet the Dragon, nebo jak to je. A natáčí taky hry a myslím si, že se vyplatí mu něco natočit a nemám náboj, takže já jsem umřel. Takže lidi, pro ty, co neví, co to je, tak prostě tady máte nějakou Piggy, prostě jako Dengrany. Jo, super, mi to vzal. A to vás nahání v různých mapách a nesmí vás zabít. Potom možná někdy, potom zase jiný série budou rozhodně. Jo, taky bude série, nebudu spoilerovat. A myslím si, že příští video by mohla být další série, což bude třeba ta Piggy 2, nebo něco takového. A budu se snažit udělat nějaký edit, ale neumím ho moc, takže to ještě jsem moc jako nenatáču, protože tohle je moje první video a myslím si, když to je moje první video, by se to rozhodně zasloužilo like. A pokud vyhraju, tak mi všichni musíte dát odběr, což se asi nestane, okay. Tak já to asi stopnu, protože teďka se tady vůbec nic neděje a myslím si, že by to pro vás bylo takový nudný. Prostě, protože stejně už hledám jenom kladivo a jde po mně Dobře, tak stop. Tak zatím čau a až bude hrát, tak se vám ozvu. OK, lidi, už skončila hra, vyhráli, ale lidi, jestli tady někdo hraje Piggy, tak mi do komentářů můžete napsat, jaká je vaše nejoblíbenější mapa. Ale tady na tomhle serveru očividně dávají 8. Takže jako 8 je v pohodě, ale myslím si, že 11 nebo 12 je lepší rozhodně. Nevím jak pro vás, ale já mám nejradši toto. Takže tak, player. A kdo bude Piggy? Nevím. Takže tady máme cutscénu, kterou asi všichni už znáte, takže to myslím si, že můžu jen skipnout. Tak, cutscéna už skončila a nás vypustili do cirkusu. Lidi, rozhodně mi můžete do komentářů psát, co byste chtěli jako za hry, nebo co se vám třeba nelíbí, abych to snažil změnit, protože nevím, jak to tady funguje a co jako prostě jak to mám dělat a takový prostě. Snažím se to udělat co nejlepší, nejzábavnější, ale prostě nevím moc, jak dělat na YouTube videa, prostě co mluvit a tak. Takže tak. A rozhodně mi můžete napsat nějaký změny, co byste změnili, nebo co byste chtěli, abych natočil. Přece tohle je jenom první série, takže to. Ale příště bych rozhodně mohl hrát i s mýma kámošema, který taky
jako jeden nenatáčí na YouTube, ale já jo. A ten druhý jo. Tak. Leo a Matej. Nevím, jak chtějí, abych jim říkal, ale říkám jim prostě Leo a Matej. Tak. Myslím si, že bych to mohl jako stopnout, protože nevím, co říct. Jo, teď to stopnu. A lidi, teď jsem duch, že super. A pokud chcete další takovýhle videa z Piggy, nebo z jiný, tak rozhodně nahoďte like. Jako i když asi tady nebude like, tak jako bych mohl udělat video, protože jo, nemusíte dávat like, je to dobrovolný a mohli byste. Tak já se ozvu, až zase skončí hra. Tak čau. Zatím. Dobře lidi, už skončila hra, bohužel. Z technických důvodů jsem na jiném serveru, protože jsem měl blbou Wi-Fi a dostal jsem disconnect. A myslím si, že jsem se napal na dobrý server, protože jako je tady 12, ale je tady taky Mr. P a já se lekl. Tak. Já tady zkusím nějak dostat ty baterky, já dostanu tu druhou baterku a udělám to a ozvu se vám, až tam bude to, nevím jak to říct, já neumím vůbec natočit, ty vzpomínky, takový, chápete, ne? Prostě, že dáme plynovou, no a prostě to uvidíte, jestli se tam dostane, ona mi to vzala. Podělko. Nějaká Alisa. Tak. Teďko budu mít takový videa prostě z her. A tak. Dobře, takže já tady dám lektvar, vezmu si dynamit a jak koukám, je tady hezký agresivní. A taky už tady začíná hrát hudba, takže tady dám bombu a no jasně, to se tady leží. Ta hudba prostě banger. Jo, tohle jsou ty vzpomínky, tohle je 6. škola. A to, co potřebujeme udělat, je prostě dostat fotku Mr. Pího. Fotky, holky. A potom on se rozbrečí, prostě bude smutný, nebo nevím, něco takového, bude prostě smutný a rozsype se z toho. Může prostě mu připomenem špatný časy, nebo nevím prostě. Bude chvílku, já nevím. Potřebujeme ještě druhou. Dobře. Tak tohle asi bude konec videa. Pokud chcete další takovýhle videa, tak dejte odběr a zvoneček, no, odběr a like a odběr. A já bych mohl udělat další videa a i s kámošema, s Matyášem a s Liam. Takže čau a uvidíme se příště.